Tohle to je ambasador, Rafan ambasador za Olomouce. Teď právě exkluzivně odkrýváme jeho tvář. A je to Prince Krasoň. Prince Krasoň, když se spočívá tvůj fan faktor. Budeme pořádně rozjet party, tak se těšte! It's time for Rafa. Teď mám strašný hlad, protože cítím chuť grilovaného masa. It's time for Rafa. Tam soutěžícího, který vyhrál. Tady to má. Čím myslíš, že spočívá tvůj fan faktor? Hlavně mojou týme. Můj fan klub is the best the world. Takže díky trenérovi si vyhrál pevný dort. Ano, ano. Super, tak jo, díky. Rafun.cz a podívejte se do kalendáře akcí. A zase příště. Čau.